Jackie Laura, stealing my heart. Claudine Wolfie, make me hell of the moon. And you're a fire station, this lagoon. Cleo the Nile, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Věřil bys, že už je po škole? Hrozně to uteklo. Uvidíme se v létě. Dovolí to vaši? Pořád se zlobí, ale to je přejde. No doufám, sladkouši. Slaňačko. Co je na konci roku špatný? Že mi brácha nechal ve skřínce špinavé ponožky z tělocviku. Fuj. Ne, že nám budou chybět čerstvé drby. Proto jsem si zařídila odběr novinek z Monster drbárny. Co to je? Píše jí kapacita přes dění na Monster střední. Bloguje o všem, co se kde šustne. Kdo to je? Nikdo neví. Je to záhada zalitá tajnou omáčkou. Ty jo, přežijí Jill s Lagunou léto? Drámo! Tak, Maxi, nechceš si už trhnout? Chci normálně. Já či mám začít, brejlema nebo krkem? Nech mě už být. Komu říkáš být? Jsem to snad na Monster základce? Ne. Tak proč se chováš jako děcko? Co by na tohle chování řekla tvoje sestra Minnie? Víš, že jí to nepovíš. Když mu dáš pokoj. Díky. Frankie, vím, jaké to je, když je tu člověk nový. Je to velký tlak. Mě už natlačili do skřínky, do koše. Jo, tady uměj udělat nátlak. Já jsem Jackson. Moc mě těší, Jacksone. Táta se nesmí dozvědět, že jsem rozbila Aj rakvičku. Pořád říkal, jak jsem úplně stejná jako moje starší sestra Nefera. Zaplať rád, že je v zahraničí. Jednou uspořádala obrovský večírek a všechno svedla na mě. Proto nikdy nesmím doma pořádat večírky, když je táta na služební cestě. Lejin táta je na služební cestě. Přijďte k ní na mejdan. Cleo pořádá mejdan. Všichni tím žijou. Půjdeš se mnou večer ke Cleo? Jasně, teda šel bych rád. Vím, že máš strach z příšer, ale budeš se mnou. Tak jo. Paráda! Teda tak jo, proč ne? Ahoj večer. Pozor! Jak dovnitř? Takhle. Si koupit mobil. Tak jak mohla poslat pozvánku na party? Tu poslala Monster drbárna. Takže Cleo o tom vůbec neví. To ne. Takže jsme se sem vloupali. Rychle, musíme dostat všechno pryč, než se... Páni, no potěšra. My ti to vysvětlíme. Vy jste uspořádali večírek pro mě? Pará!